Tak, zdravíčko všichni, jsme zpátky zase tady a s čeho mám velkou radost, tak jsme zpátky zase tady s Mírou, protože musím říct Mírou, já určitě asi nebudu tolik představovat, protože bylo posledně, ale já si myslím, že všichni vědí, že se jedná o hlavního trenéra reprezentace a v současnosti bohatá reprezentační kariéra, hráčka, bohatá kariéra hráčka zahraničí, především Fiona, top 14. A jak jsem říkal, vlastně navážeme tímhle tím na předchozí kurz, na auty. A tady musím říct jednu věc na úvod, protože si hrozně rád jako sbírám nějaké zpětné vazby na ty kurzy. A to a musím říct, Míro, že je docela jako v řebříčku těch kurzů jako docela vedeš, nebo že je to jeden z nejlepších hodnocený kurz, takhle o těch trenérů, že jsou právě super, jak tam byly, že ty videa fakt vycházejí z našich příš, že to vychází jako z praxe, že to bylo perfektně jako vysvětlené na ty auty, že to fakt jako byla pecka, takže i proto se jako všichni teďka těšíme, že na to navážeme těma molama a nejenom molem, ale i výkopem, že výkopu se to věnoval minulý týden Honza Macháček a my to můžeme ještě doplnit některýma věcma, protože to se hodně věnoval v srovnání sedmičkového a patnáctkového výkonu, takže bude pro nás super, je tady ten úhel pohled. Takže ty si to máš připravené, takže začneš tím výkopem a pak jdem na ty moly, jak ti to bude sedět. Jasně, OK, můžu to dát. Tak jo, ahoj, zdravím všechny. Já se pokusím začít dneska výkopama. Asi to nebude tak bohatý jako ty auty, ale snad si něco z toho vezmete. Uvidíme, hele. Snad Dan nebude toho zklamaný. Ale já se nejdřív zkusím přepojit. Jenom mi prosím tě zase, Dane, řekni, až to uvidíš. Jo. Počkej, zkusím nazdílet obrazovku. Počkej, přepnu obrazovky. Zatím vidíme výkop, no, tu osnovu. Vidíš osnovu? Vidím osnovu výkop. No. Tak to je super, tak to přesně potřebuju. Tak jo, začneme. Já jsem výkop, jak říkal Dan, udělal Honza Kůň minulý týden, ale já jsem už měl něco připraveného předtím, tak mi přišlo škoda už jakoby to nedoplnit a něco neukázat. Super. Tak jenom to docela si projedem možná rychlejš, možná pomalej, záleží, co se budete ptát, nebo jak bude zájem. Ale začal bych teda výkopem. A začal bych tím, že výkopy máme, můžeme rozdělit do dvou typů. Buď máme výkop na zis území, to znamená, kopneme dlouhý balón do 22 a doufáme, že soupeř to většinou vrátí zpátky do autu, získáme aut a jedeme dál. To je jeden případ. Druhý případ potom máme, že vykopáváme na doběhnutí, nebo chceme zpátky získat ten balon. Jo? Výkop na získání území, když kopeme my, jak jsem říkal, kopeme dlouhej, málo kdy to soupeř vynáší, většinou to vezme a kopne to zpátky, pro nás výhoda, že máme balon. Jestliže my přijímáme tenhle dlouhý výkop, zase je to klasický příjem balonu z vejšky bez žádného tlaku, takže tam asi není potřeba jakoby dál o tom nějak diskutovat, to je asi takový základ, co by každý měl znát. A mnohem zajímavější asi pro nás bude ten souboj o ten balón, to znamená, když kupujeme my, snažíme se koupnout vysoký balón na doběhnutí, ideálně jeden bojuje o balón, jeden z těch našich spoluhráčů jde před toho člověka, co o ten balón bojuje, v případě, že ten soupeř splácne ten balón, a on ho může sebrat. Jeden náš spoluhráč jde za člověka, který splácává, v případě, že ten náš člověk to splácne dozadu a zase můžeme mít balón. Jo? Jeden bojuje o balón, jeden jde před, jeden jde za. Jo? To je v případě, že my vykopáváme. To je normální praxe. Jo? Asi všichni určitě znáte. A o čem se dneska budeme hlavně bavit u těch výkopů, je příjem výkopů, když vlastně přijímáme tenhle si vysoký balony, jak se s tím můžeme poprat. Jo, protože je většinou velký tlak na chytajícího a ideální v tom případě použít blok. Jo, ty bloky určitě znáte, určitě jste viděli spoustu zápasů a víte, jak ty bloky fungují.
jsou trochu rozdílný ty bloky, jsou trochu rozdílný ty bloky v sedmičkách, kde jsou spíš používané ty bloky ve dvou hráčích, to znamená jeden zvedá, jeden skáče. A v patnáctkách se víc používají ty bloky o třech hráčích, to znamená úplně ty klasický, jak v autu, dva zvedači, jeden skokan. Jo. Já osobně, co mám zkušenost, tak jsem vždycky dělal jenom tyhle ty bloky ve třech. Jo. Zkoušeli jsme to občas udělat v těch dvou, ale vůbec, jako mě osobně se to teda nelíbí vůbec, protože mi to přijde hodně nebezpečný. Protože když už jak bylo vidět minulý týden, jak tady měl, jak Kůl měl tu přednášku, tak tam bylo vidět to známý, strašně známý to video, jak Beast z Afriky zvedne toho hráče a on jde za něj. A to se vám může stát strašně lehce, když ten balon letí jakoby za vás, trochu vás přelítává a vy musíte jít do záklonu. Jo? A to se stane hned. Jo? Jakmile se dáte do záklonu, tak ten jeden člověk vás neudrží a jdete za něj. Jo? Takže to se, z mého pohledu je to dost nebezpečný, ale každý jak myslí. Jo? OK, souboj o balon. A teďka, co je úplně nejdůležitější, když chcete trénovat nebo vůbec přemýšlíte, že budete přijímat výkopy s tím, že budete používat ten blok, úplně nejdůležitější je ten skokan. A úplně nejdůležitější ta vlastnost, nebo ta schopnost, co on musí mít, je odhadnout tu trajektorii toho balonu. Jo, to je úplně základ, protože kolikrát jsem viděl, že nějaký týmy si řekli, hele, jdeme zkoušet výkopy a udělali si ten blok a teďka tam skákali a zkoušeli si zvednout a jak on, jo, aby to byl vypadalo jako v televizi, ale největší problém je v tom, že ten skokan, který tam měl skákat a přijímat ten balón, nedokázal odhadnout tu trajektorii. A v případě, že vy nedokážete odhadnout tu trajektorii a být na tom místě dřív, než tam ten balón dopadne, tak nikdy vás nemůžou zvednout, když v poslední chvíli si rozmyslíte, že nebudete skákat tady, ale balon letí o 2 metry dál a vy se rozhodnete, že poběžíte za tím balonem o 2 metry dál. Jo. Ta úplně nejdůležitější věc je odhadnout tu trajektorii toho balonu a být na tom místě dopadu, dejme tomu 3 vteřiny, ještě než tam ten balon dopadne. Jo. Já pak ukážu nějaký video, ale tohle to je věc, kterou by si každý ten skokan měl trénovat sám. Já třeba vím, když jsem přišel do Francie, tak já jsem to předtím nikdy nedělal a najednou v 28 letech, nebo v Olenaxu, v 28 letech po mně začali chtít, abych přijímal právě ten vysoký balony z toho. A jo, a samozřejmě to nešlo. A co jsem dělal, tak jsem vždycky půl hodiny před tréninkem a půl hodiny po tréninku jsme byli jeden na jednoho a jenom jsme si kopali a snažili jsme se dostat na to místo, odhadnout tu trajektorii a dostat na to místo dřív, než tam ten balon dopadl. Jo, to je. Jestli o tom přemýšlí nějaký trenér, že to on se bude dělat, že bude takhle přijímat, tak musí říct tomu skokanovi, hele, jo, ale ty vždycky budeš na tréninku o půl hodiny dřív a to on se prostě budeš dělat. A pak teprve, až to on se perfektně zvládne a má sebevědomí na to, tak pak můžeme k tomu přidat ty další lidi a udělat ten blok a pak to může fungovat, protože bez toho to vůbec nemůže fungovat. Jo? A jenom tady ukážu nějaký, asi zase přepnu, a se to bude. Jenom je přesně dané, řekni. Až to bude přeblíž. Řeknu. Jo. Jo, měl by to být přeblíž? Jo. Vidím video. Jo. No. Teďka, já nevím, jak úplně to fungují ty videa na tom Skypeu, protože já, když to dělal Kůň, tak občas se to trhalo. Tak nevím, jestli to bude úplně fajn. Doufám, že to poběží. Ale tohle se. Já pak, jak jsem se díval na tu nahrávku, tak to bylo OK, jako, tak to bylo srozumitelné. Třeba se to takhle. Ale snad to projde, uvidíme. Já jenom ukážu, co ti myslím, když ten skokan musí odhadnout tu trajektorii. Jo, to je, dejme tomu, útokovka a přijímá, dejme tomu, druhořadník, ale můžou klidně stát dva druhořadníci proti sobě, nebo kdokoliv bude přijímat, tak si můžou kopat sami, jo, dokud jsou schopní nějak to cílevědomě kopnout, tak si můžou klidně kopat dva dvouřadníci, jo. Tak já vám tady ukážu. Jo. To je zrovna příklad toho špatného. Takhle se dá přijímat taky, ale v tomhle, když je ten skokan v tomhle pohybu, tak ho samozřejmě nikdo nezvedne, jo.
Pak další věc, to si ukážeme nějaké rozestavení těch lidí a dejme tomu, že v případě, že ten balon je takhle daleko, takže by ho měl přijímat někdo jiný. Ale to se není úplně takovýhle situaci, on ten balon nedokáže si pro něj skokčit. Jo? Když je v tom pohybu, když je v pohybu, to samý. Jo? Takhle samozřejmě nikdo ho nezvedne. Já teďka ukážu pár správných. Tak. To je přesně ono. Ten skokat by měl být na místě aspoň minimálně v takovýhle čas dřív, než tam dopadne ten balon. Jo? Najít si to místo a čekat. Jo? A to se každý ten skokan musí znát, než půjde do toho výskoku nahoru. Jo? Protože v této pozici, a to trošku, jo, můžeme to dlouho, v této pozici, teďka řekne si, naviguje ty svoje zvedače, v této pozici on řekne stop, řekne skok a vyskočí. Jo? A už se nehybe z toho místa, už skočí na tom místě, kde je ten dopad. A pak, jenom ještě trošku vrátím, pak v případě, že on už tohle to zvládá, až odchytá, dejme tomu, 1000 takovýchhle balónů, tak pak už v tom bude mít takovou jistotu, pak už jenom si stačí, když má ten blok u sebe, když má ty zvedače, pak už se jenom udělá dva kroky dopředu a skočí na to. Jo? Mm-hmm. A on ten balón půjde jakoby hodně nad něj. Kdyby skočil v téhle pozici, tak samozřejmě to jde nikam do kolem, kdyby ho zvedli, ale pak už jenom stačí, když odhadne tu trajektorii, pak už si udělá jenom ty dva kroky a tam vyskočí. Pak už přesně ví, kde má to místo a kde má skákat. Jo? Tak já ukážu pár špatných. Co se právě strašně často stává, když přijde nějaký skokan, který to nikdy nedělal a oni mu řeknou, hele, pojď, budeme se zvedat, jo? To se přesně stane. A on začne couvat a teďka chce skočit a někdo, jo? Tohle se v té pozici ho nikdo nemůže zvednout, protože to navážu na ty auty, co jsme dělali minule, nebo se mnou minule, tak ten člověk musí vyskočit a dopadnout na to samé místo, a kde vyskakoval. Jinak je to strašně těžký toho člověka zvednout, protože když skáče dopředu nebo dozadu, tak ta veškerá síla, veškerý ten tlak jde dopředu nebo dozadu na toho zvedače. Jo, a to nikdo neutáhne. Ještě špatný. Jo, to samý, couvá, špatný odhad. Mm-hmm. Jo, prostě tam byl pozdě. Jo. A pak když ty skokani zvládnou, tak můžeme přestoupit k dalšímu cvičení a to můžeme si udělat cvičení jenom na komunikaci mezi tím skokanem a s těma zvědačema, protože ty zvědače většinou nevědí, kam dopadne ten balón, protože oni se koukají na toho skokana, na toho svýho, jenom se orientují podle toho, kam běží. Ale ten zvědač, ten skokan jim může ještě pomoct tím, že on jim většinou řekne levá, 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 pravá, pravá, dopředu, dozadu. Jo? Jakákoliv komunikace je pro toho zvědače dobrá, protože on většinou se kouká jenom na toho skokana, on se nemůže koukat ještě k tomu na balón. Jo? Takže jedno cvičení, můžeme si dát čtyři barvy, dejme tomu modrá, nevím, který je žlutá, červená, nevím, co je vzadu, bílá, to je jedno. A jenom si můžeme říkat jenom barvy. A oni ty zvedači se na ty barvy nekoukají, kouká se na to jenom ten skokan a ten skokan je naviguje tam, kam chceme. Tam, kam chce, aby kde se bude skákat. Jo? Takže můžeme klidně hlásit. Tady ukázka to. No. A to je právě ta spolupráce mezi tím skokanem a těma zvedačima. Jo. Tak on jim pořád říkal zastavit skok. Jo, a takhle můžeme. Jo. Takže já osobně bych začal tímhle s tím, kdybych to chtěl trénovat. A pak, jestliže už to, co zvládáme, skokan odhadne dobře trajektorii, zvedače dobře jsou na místě, je dobrá komunikace, pak už můžeme přijít jako k samotnému tomu. Jo? To je dobrý odhad, špatný chyt, volen tak. Jo. Jo. OK, lepší. Jo. Ještě minulý, já navážu na ty auty a na těch při těch autech se mě taky ptali, jako jak často trénovat, kdy to trénovat, ale já myslím, že to s těma autama, myslím, že jsem to neřekl, ale ty auty vždycky, nebo cokoliv my trénujeme, tak reagujeme na toho soupeře. Jestliže, dejme tomu, soupeř má silný roj, tak my ten týden prostě musíme víc pracovat na tom našem lane-u a na tom našem roji. Jestliže soupeř má dobrý výkopy, tak teďka musíme hodně pracovat na výkopech, aby jsme měli dobrý příjem. Jo, a vždycky je to jakoby reakce,
ta naše slabá stránka v poměru proti tomu, co je schopný ten soupeř. Když vezmu třeba ty auty, tak jestliže my vyhráváme ty naše auty, tak potom není úplně velká potřeba je trénovat. Jo? Jestliže máme ty naše auty jistý, tak proč s tím trácet čas a radši se soustředíme na něco, co nám jakoby nejde. Jo? Takže záleží hodně na tom, jak jsme na tom v porovnání s tím soupeřem. Třeba když vezmu zase třeba Francii, tak ve Francii ta... Ano? Je to možná jako mimo téma, ale spíš zareaguji na to, co jsi říkal, protože spousta těch jako trenérských teorií jako mluví o tom, nejenom trenérských, ale že jako lepší se samozřejmě jako v určitý míře zaměřovat na ty tvoje jako silné stránky, tak aby vlastně si byl jako pořád silnější, protože když doháníš ty slabší stránky, tak se vlastně stáváš jako průměrnej. Jo, a de facto jako ti ta tvoje silná stránka jako jde do úpadu, když ji nerozvíjíš. Jaký na to máš názor? Ale to záleží. Ale třeba dám příklad, jo, naše silná stránka je hra s balónem offloady, jo? Ale jestliže nedokážeme vyhrát balón v autu, tak se k tomu balónu ani nedostaneme. Jo? Jasně. Jo, chápeš? A v rozvoji silných stránek jasně souhlasím, ale já to mám spíš nafázovaný, třeba když jsme mimo sezónu, když máme přípravný období, tak tam pracuju tak nějak na všem, dejme tomu stejně, nebo snažím se rozvíjet všechno stejně. Neřekl bych, že úplně se snažím rozvíjet tu naší přednost ještě víc, ale snažím jakoby se stejně. A pak v sezóně, pak víceméně už reaguju na toho soupeře, s kterým budeme hrát, jo, takže pak už, když budu hrát, dejme tomu, hrajeme v sobotu proti Spartě, tak hodně se třeba soustředíme tenhle týden na mlejny, jo, a nesoustředíme se na naší silnou stránku, ani nevím, která je naše silná stránka, jo, takže takhle. Jo, děkuju. No, ale tohle je výborná otázka, ono je to možná i právě o tom, jak všechny ty herní principy, že a ty oblasti hry, jak to spolu se souvisí, no, že přesně můžeš mít nějakou jako silnou stránku, ale ve chvíli, kdy není podložena jako těma dalšíma, tak se pak k tomu v té hře ani jako nedostaneš. No, no jsem právě, no. No, jak to všechno, jak to jsou ty spojené nádoby, no. Ale super, jo, tohle je hrozně důležitá no, věc. No, určitě. Já jenom ještě se jenom vrátím právě, teďka to na to navážu, kdy trénovat, tak teďka mám video, jsme hráli proti Tatře a teďka se vžiju do pozice trenéra Tatry a jenom to nechám běžet. Jo. A tohle, co se stalo, já nevím, měli jsme asi 4 nebo 5 výkopů a tohle, co jsme takhle 4x nebo 5x Bob Trefný sebral ten balón. Jo. Takže v tomhle případě asi bych nevěnoval tomu celý týden, ale určitě nějakou část toho tréninku bych se zamyslel nad tím, jak zlepšit ten příjem těch výkopů, kdybych pokaždé takhle ztratil balon. Jo. To přesně, jak jsem říkal, celá silná stránka Tatry může být něco, hra tady na křídlech nebo kopy, ale když se právě k tomu balonu takhle ani nedostanou, tak samozřejmě pak musí přemýšlet nad tím. No. Jo, v pohodě? Nějaký otázky ještě k tomu? A to, protože za výkopy to je pro mě asi všechno. Jo, a to si možná ukázali vaši silnou stránku, protože tohle vypadalo dobře. No. Jenomže tam je blbý, aby jsme ukázali naši silnou stránku takovouhle, tak nejdřív musíme dostat body a pak my vykopáváme, víš, takže to se nám úplně nehodí. Pokud to není úvod zápasu, kde je to samozřejmě... Pokud to není úvod zápasu, tak pak je to blbý, no. Já ještě jenom doplním k těm zvedáním. Vlastně ten princip je úplně stejný jako u těch autů. Takže jestli vás zajímá zvedání toho skokana, tak se můžete podívat na ty auty a ten princip je úplně stejný. Akorát je jenom rozdíl s tím, že vlastně ten člověk se vám hejbe různě do strany a vy nevíte, kde vám vyskočí. Jinak ten princip toho zvedání je pořád stejný. Jo, dostat se co nejblíž, mít to takhle na těch rukách a takhle to můžete krásně udržet. Tady ještě oproti těm autům, u těch autů je to tak, že ten balón se hodí a my si pro něj skočíme a chceme v tom vzduchu, dejme tomu, zůstat co nejméně. Jo? Tady je to trochu naopak, tady ten balón letí, my si pro něj skočíme, ale klidně tam můžeme vydržet ještě klidně díl, jo? Protože nemusíme být atakovaný, nejsme atakovaný, takže si tam můžeme klidně být díl. Jo?
Teďka bych na to navázal, že vlastně další to téma je protlačovaný mall. Já jsem měl připravený protlačovaný aut, nebo spíš jako ukázat to na protlačovaném autu, ale ty situace, kdy můžeme hrát ten protlačovaný mall, je to samý při tom příjmu toho výkopu. Jo, když my přijmeme, dostaneme se dolů, tak do té samé pozice, jaký si máme dostat při protlačovaném autu, se můžeme dostat i právě při tom příjmu toho výkopu. Jo, máme tady blok skokana, který nahoře dostal balón a okolo máme lidi, takže my můžeme udělat úplně ten samý mol, který můžeme udělat z autu, můžeme udělat právě, když máme příjem toho výkopu. Jo. Ve Francii je to docela běžná praxe, že to co se hodně děje, ale v Čechách jsem to teda ještě moc neviděl, že by někdo přijmul takhle výkop a založil z toho ještě mol a šel dál. Takže možnost to je, ale je to trénink navíc a teďka záleží, jestli ty kluby mají na to čas, jestli nepotřebují právě pracovat na něčem jiném. Jo? Protože hodně klubů to tak nějak vynechává, nebo to, jo, nemyslím si, že někdo to moc trénuje, to, že spíš to nechají takový, hele, oni to kopnou a my to prostě nějak přijmeme. Jo? A nevíme jak, no tak prostě tam skoč a proč to k nám splácni. Jo, jako, protože tohle se opravdu je to docela náročná věc, ale ten čas si strašně můžete ušetřit, když právě už máte toho skokana, znovu se vrátím, když máte toho skokana, který zná tu trajektorii, pak už toho času na tom tolik nestrávíte. Jo? Když takového skokana, takového člověka nemáte, tak tam strávíte 2 hodiny a pořád vám to nebude, protože on se pořád bude hýbat ze strany na stranu a nebude to stát za nic, akorát to každý otráví. Jo? Takže jestli jsou nějaké otázky k tomuhle z tomu, tak když tak položte, já si když tak přepnu teďka zase tu obrazovku. Já využiju té chvilky, protože tohle je výborná věc, výborný tip jako do trenéřiny, protože jak jsme se bavili o nějaké, že té psychologii těch výkopů, tak vlastně ten soupeř se vás snaží dostat pod tlak. A ve chvíli, kdy vy jste schopni, že dobře takhle přijmout a třeba rovnou z toho hrát mol a zatlačit toho soupeře nebo získat trestňák nebo takhle, protože na to se poměrně těžko, že reaguje. Akorát by mě zajímalo, jak třeba jste ve Francii řešili, měli jste to třeba rozdělené, Miro, tady tu situaci podle toho, jaký ten výkop byl, protože asi z logiky věci ve chvíli, kdy budu mít jako rozdělený příjem, kdy ten soupeř bude na obou stranách a to tak... tak se mi ten mol bude hrát jako o dost hůř, než když vím, že mám ty přijímající ty rojníky jako u sebe na jedné straně a pak vlastně z toho můžu to se skupení udělat o dost snadněji. Jasně, jasně. No. Hele, teďka jsi mi krásně nahrál, protože já jsem úplně zapomněl ukázat ještě jednu věc, ale teďka nevím, jestli dokážu nazdílet, teď chviličku. Já jsem chtěl vlastně ukázat to rozestavení těch to jsou vlastně jsou dvě klasické rozestavení. Já je hnedka ukážu, hnedka taky najdu. A teďka nevím, kdo to perfektní, že tomu jsme se jako tolik nevěnovali a je to docela škoda. Myslím si, že je dobrý jako vidět, jaké jsou možnosti přesně toho postavení těch hráčů při tom. Mm-hmm. To je super, že to máš pracované. No. Je, počkej, já to musím někde najít. Teďka jenom se zeptám. A teďka vidíš, co prosím tě na to? Teď vidím mail tvůj, vidím metodická komise schůzka. Jo, super. Teď vidím disk tvůj, jsi byl na disku. Co teď? Nic. Vidím pořád ten souboj o balón, no, teď to předbliklo. To se první takový klasický postavení. Vlastně vždycky to postavení závisí na postavení, to naše postavení závisí na postavení toho jejich roje. Většinou, když oni mají ty rojníky na jedné straně, tak my jsme v tomhle postavení. Že máme modrýho jsou zvedači, červený jsou skokani. Ten modrý uprostřed je člověk, který takzvaně naviguje a záleží, kdo si řekne, jestli si řekne ten červený vlevo nebo ten červený vpravo a kdo si první zahlásí, tak k němu pak ten člověk uprostřed jde. Jo, tam se takový klasický postavení,
A ty bloky, ten blok máme jenom v týlenství části toho území. Jo. A víceméně jenom z toho se dá tvořit ten mol potom, protože to jsou nejvíc u sebe. Jo, já ještě ukážu před na to druhý. V okamžiku, kdy teďka se to asi nepřeplo, veď? Teď tam je zatím černá ta plocha přes to. Ale ještě to přeplo, ale já se to vyznám. Tak, dobrý? Dobrý, super, teď je to on. No, v okamžiku, kdy oni ty roje rozdělej a jsou vlastně na každé straně vyrovnaný, tak to naše postavení, nebo to naše klasické bylo takhle, že jsme ty věže rozdělili a na každé straně jsme měli přijímací věž, která vlastně kryla to nejnebezpečnější pole hnedka na tou desítkou a uprostřed jsme měli další blok, tvořený většinou ze dvou lidí jenom, v případě, že by kopali krátký dopředu. Jo, s tím asi postavení už to jde hůř, ale samozřejmě taky to jde, ale už se to většinou nedělá, že by se dělali protlačovalý moly z toho postavení. Jo? Jasnačka, okay. Super. To jsou takové dvě klasické postavení, které pořád ještě vídám pořád, jo, že moc se to nemění. Občas je vidět, třeba hlavně to Afričani dělají, že stojí vlastně u té desítky ve dvojicích a dejme tomu má čtyři dvojice, ale jak říkám, mě se to úplně jakoby nezamlouvá, nebo ale ať dělají, jak myslí. Jasně, to je zase o tom zvedání v tom jednom člověku, no, co jsme si řekli, že... Jasně, přesně. Že, no. Hele, já jen teďka zase přikliknu se zpátky, tak jenom chviličku. To jsem špatně. No super, to jsem rád, že jsme se dostali k tomu rozestavení, protože to si myslím, že samozřejmě ono pak i záleží jako přímo na těch rolích těch hráčů, kde koho chcete mít, jako ono to může být přesně, jak říkal Mira, docela jako flexibilní, ale to základní schéma, jako co se týče těch zvedačů a skokanů, tak to se tolik jako nemění. Tak jo, jsme zpátky na tom? Jsme zpátky na tom. Jsme výkop. OK. Jeden protlačovaný out. Já to jenom přečtu, co tak nějak budu číst a pak to budu v průběhu nějak komentovat. Protlačovaný out, co je naším cílem, vyhrát balón v outu, svázat se do molu, postupovat co nejdál, aniž bychom přišli o balón. Jo? To je takový ten základní postup, vůbec základní myšlenka toho celého protlačovaného molu. Je potřeba říct, že v protlačovaném molu platí ty samé principy, nebo hodně podobné, jaký jsou v mlejnu. Jo? Důležitý je postavení jednotlivých těch hráčů, to znamená rovný záda, kolena nízkou u země, samozřejmě, čím máte níž kolena u země, tím víc vám jde to těžiště dopředu, zadek níž než ramena, zpevněný, celkově nízko, pevná vazba. Jo, ta vazba je tady opravdu klíčová, protože co se stává hodně, nebo nám se to stává taky, že všichni dobře tlačejí, ale vlastně nikdo není svázaný mezi sebou a ten celý ten mall, celý ten out svázaný se nám úplně rozpadne. Jo, ne, že by byli špatně postavený, ale jednoduše nejsou prostě ty lidi spolu svázaný. Jo, důležitý je, že oproti mlýnu tady netlačíme do pevného a stabilního celku. Jo, tady už daleko, daleko víc musíme dbát na nějakou komunikaci mezi těma hráčema a hlavně orientaci, aby každý ten hráč věděl, co vlastně v tom molu má dělat, kde se nachází a kde vůbec, jestli je tam platný v tom, co dělá. Jo, protože to je hodně, hodně složitý a pro ty mladý hráče, jo, oni jsou většinou hodně nadšený, ale tlačej nikam, kam nemají a dělají věci, které nemají a je potřeba jim to říct a je to trénovat, jo. Ta spolupráce je tady klíčová. Jenom zase v tom prvním bloku samozřejmě klasické máme skokaná dva zvedače a potřeba říct, že tenhle blok je úplně to nejdůležitější na tom, jestli budeme mít úspěšný ten mol nebo ne, protože ten první blok, ten dělaný z těch třech hráčů, je úplně to nejdůležitější, co na tom molu je, protože jakmile nebudete mít pevnou věc, do které můžete tlačit,
protože ty další hráči jdou to už jenom tlačej, tak se to celý se to rozpadne. Jo, musíte mít vepředu, musíte mít hráče, kteří jsou v dobré pozici, kteří jsou dobře orientovaní a potom to může fungovat. Jo, protože praxe je taková, že kam půjde ten hráč vepředu, tak celý ty hráči, všichni ty hráči za ním ho budou následovat. Většinou, co se stává, když já útočím a dělám protlačovaný mol po autu, jsem zvedač, dostanu se do pozice, tak strašně často se stává, že ten soupeř se vás z té pozice snaží dostat. To znamená, já se dostanu do pozice, že jsem dobře kolmo, tlačím přímo, dejme tomu, na háčku soupeře, ale ten soupeř se mě z té pozice snaží dostat a nějak vyosit. Jo? A mým úkolem je pořád bojovat po to, abych já byl v té dobré pozici. Tady strašně často se stává, že ty lidi vepředu zvednou toho člověka, jdou s ním na zem, dostanou se do pozice, ale někdo do nich začne tlačit a oni jsou dost pasivní a už se nechají táhnout. Jo? Že nemají ten v sobě ten zápal, aby znovu se dostali do té pozice, aby byli platní. Protože, jak říkám, tam, kam půjdou oni, tam půjde za nima a tam je bude následovat celý ten zbytek. Jo, takže oni, když se vytrhnou vlastně z té špatné pozice a dostanou se zase do té správné, aby tlačili rovně před sebe, tak všichni budou následovat a pro všechny to bude jednoduchý. Na druhou stranu, když oni se nechají jakoby takhle unášet a dejme tomu ten soupeř se tlačí k autu, tak celý ten mol za nima půjde k tomu autu. Já vás jenom teďka překliknu na video a bude chvilička, už vím, jak to je. OK, jo, vidíte video teďka? Nebo panáčky takový? Jo. OK, jestli vidíte panáčky, tak já to pustím. Tohle je taková jednoduchá základ toho postavení toho člověka, který tlačí. Jo, tohle je... Určitě všem je jasný, že člověk má daleko větší sílu, aniž by vůbec nikam tlačil, už jenom tím, že to těžiště má vepředu oproti těm nohám, to těžiště je daleko dál postavený, tak už jenom tím, že se takhle nikam opře, aniž by vůbec nějaký svaly zatínal, tak už jenom takhle má větší tlak, než ten druhý člověk vpravo, který vlastně se tam jenom opřený. Jo, a to se je klasická praxe tady zase z našeho rugby, že ty lidi se tam většinou přijdou do týhle pozice a jenom se snaží tlačit v týhle pozici. Jo. To je asi navázání na to, co tady už říkal Roman o silový pozici. A jestli jste to neviděli, co říkal Roman k Mlejnům o silový pozici, tak určitě je dobrý si to prohlídnout a budete určitě chytřejší o dost. Jo, to se je pozice toho člověka. Tak, důležitá věc, a platí to v protlačovaných moulech a platí to víceméně všude. Ten člověk, který, když jdete do souboje, člověk, který je níž, většinou ten souboj vyhraje. To znamená, ať už skládám, dejme tomu bodě A, když ten člověk nalevo skládá to napravo, když se dostane pod něj, tak má daleko větší šanci ho dostat zpátky, než vyhrá ten souboj, než ten člověk, který je vejš. Jo? To samý naopak, když ten člověk vlevo je nízko a má balón a ten druhý se ho snaží složit, tak jo, málo kdy ho složí, většinou jakoby stáhne na zem, ale za cenu toho, že ztratí velký území. Jo, takže hlavně tady v tom molu, kdo bude níž, bude na tom daleko líp. Jo. Takže my se snažíme, aby jsme se dostali do pozice toho člověka nalevo, pokud beru bod A, aby jsme se dostali pod toho obránce, který nám bude bránit. Jo. Kolikrát se nám stane, teďka si vezmu obrázek B, že se nám stane, že my jsme zvedači, zvedneme, ale ten soupeř už je připravený a je nízko a v okamžiku, když my dopadneme, nebo když dáme toho skokana dolů a chceme se dostat do té pozice, tak on už je pod náma, protože tam byl dřív, protože oni neskákali, ale už by jenom byli připraveni na to tlačení. A věc, kterou vy můžete udělat, abyste se dostali pod něj, je použít tu vaší volnou ruku a vlastně tu vaší ruku dáte pod jeho hrudník a vlastně ho snažíte se ještě nadzvednout, abyste se minimálně dostali do stejné pozice jako on. Jo, protože když on je pod váma, tak vy se pod něj jinak, než abyste si pomohli tou rukou a zvedli ho, jinak se pod něj nedostanete. Jo, to je takový dobrý, tady je to špatně nakreslený, ale je to taková dobrá pomůcka, protože mě osobně se to stalo jako spoustakrát, jo, že jsem zvedal nahoru, dopadal jsem už
šel jsem dolů s tím skokanem, chtěl jsem se dostat do pozice a ten můj protihráč už byl pode mnou. Jo, jediný, jak jsem se z toho mohl dostat, že jsem pod něj strčil ruku a zvedl jsem mu jakoby hrudník nebo hlavu. A i když za hlavu se samozřejmě nesmí, ale mohlu to moc ani vidět. Takže se to můžete to něco použít. A tady jenom ukážu tu orientaci toho zvedače, potom co dá toho skokana uprostřed na zem, je potřeba, aby ten zvedač se dostal do téhle pozice. Jo. Strašně často je vidět, že on zvedá toho skokana, hlavně ten zadní, a je vyosený a je úplně mimo osu. Já nevím, jestli vidíte moji myš, no, nevidíš moji myš? Vidím. Jo, kurzor, jo. Tak dostane se vlastně do téhle pozice a z téhle pozice je strašně těžký už někam tlačit. Jo? Říkám, jdete nahoru, jdete dolů s tím skokanem a je potřeba, abyste se znovu dostali do osy a do téhle pozice. Jo? No, tady ukážu na videu takový příklad. Nejdřív to ukážu z boku. Jo, skokani. V okamžiku, kdy jde dolů, tak se snaží dostat do téhle pozice. Jo, tohle je dobrá pozice, v jaký by měl být ten zvedač po tom, co dopadne s tím skokanem. Jo. A jak říkám, ten váš soupeř se bude snažit dostat pod vás, jo, a vy si můžete pomoct právě tou rukou, abyste ho zvedli. Jo, viděli jste to, jak... Já to ukážu ještě jednou. I když se ten soupeř snaží dostat pod vás a dostane se pod vás třeba i níž, tak vy ho můžete takhle nadzvednout a dostat se pod něj vy zase. Jo? OK. Teďka jenom ukážu to postavení zepředu. Jo, to zase, to je dobrá pozice, v které jsou, oba jsou přímo, tam se napravo by mohl být trochu níž, ale OK. A tady z naší strany ten levou vence je v dobrý pozici. Jo? Je nízko, pevný, super, dobrá pozice. No. Tohle jsou za mě, kdybych já chtěl trénovat s protlačovaný auty s někým, kde to třeba ještě nikdy nedělal, tak určitě bych začal tenhle blok. Tohle je první, to samé jako když jsme říkali o těch příjmech těch výkopů, že první musí být ten skokan, tohle je první věc, na který musíte stavět a pak můžete navazovat dál. Ale tohle bych klidně nechal dělat ty lidi pořád a pořád a znovu a proti ním bych postavil dva nebo tři lidi s nárazníkama, aby oni na ně vytvářeli tlak a oni museli ten tlak ustát a jít jenom v téhle trojici sami dopředu s tím, aby oni vydrželi stát rovně a jít dopředu, aby pořád byli svázaný u sebe, jo, aby dodržovali ten princip, jo, aby byla pozice těla dobře svázaný, jít rovně, jít kolmo, nevyosovat se, jo, protože tohle je pro tu další stavbu, to je úplně ten základ, jo? To je ten základní kámen a na to se už pak jenom nabalujou ty ostatní. A jestliže tenhle blok je špatný, není prostě kvalitní, jsou špatní pozici, pak už nemá cenu to stavět dál, protože bez toho základu to prostě nepůjde. Jo? A já si pak jenom... Jestliže to už máme zmáknutý, tak můžeme jít dál k předání samotného toho balonu. Když je ten skokan nahoře, tak za mě ideální, aby on ten balon tímhle způsobem podával dolů. Jo? Proč, aby ho podával dolů? Protože za prvý toho skokana, toho přebírajícího nutí, aby, když on ten balon dá dolů, aby i ten přebírající byl dole, protože když on si ho nechá jakoby nahoře na prsou, co je nebezpečí jednak to, že ten přebírající si ho musí vzít ze zora, takže on nebude v dobrý nízký pozici, ale musí jít jakoby tělem nahoru. Takže ho přebere a pak teprve, až může se sehnout, jo? Což už je většinou pozdě. To je jedno nebezpečí, že bude ten přebírající ve špatné pozici a druhý nebezpečí, že když ho máte ten balón na těle, takže vám z druhé strany z toho molu, proto jednoduše ten protihráč sáhne. Protože většinou proti tomu skokanovi je druhý skokan, který bude stát a který se bude snažit škodit a kolikrát se stane, že on si tam jenom šáhne tou rukou a vyndá ten balón. Když je ten balón nízko, jako je v téhle pozici, tak těžko se mu proto bude šát. Kdyby se ho nechal na prsou, tak on mu ještě ze zádu pro toho může šáhnout a ten balón mu vzít. Jo, takže další věc, když skáče ten skokan a jde dolů s tím balónem,
tak ten balon už podává tomu přebírajícímu nízko, jo, k jedinství pozici. Teďka, zdali, jestli dát ten balon napravo nebo nalevo, víceméně záleží, kam chceme, aby směřoval ten protlačovaný maul, protože on málo kdy bude úplně rovně, většinou bude nikam směřovat, buď půjdete k háčku, anebo půjdete k lajně, jo. Za mě, když skáčete od půlky doprava, to znamená víc k 15 metrovce, tak se většinou tlačí k háčku. Jestliže skáčete blíž 5-metrový lajny, tak se většinou tlačí k lajně. Jo, protože vždycky je to, otázka toho tlaku. Když budete skákat vzadu, tak největší ten tlak od toho soupeře půjde právě na toho hráče, který je vlevo. Protože všichni ty soupeři se nacházejí tady vlevo a my to víceméně chceme trochu vyosit, aby jsme šli těle s tím směrem. Jo? Nechceme proti ním frontálně, ale můžeme pořád to vyosení. Jo? Není potřeba potkávat sílu s sílou. Jo? Silou. Je lepší občas být chytřejší a nechat toho proti hráče, ať tlačí na nějaké místo a my tlačíme úplně na jiné místo. Jo? Nemusíme vždycky jakoby konfrontovat toho proti hráče. A já pak jenom ukážu nějaké ty typy vlastně k toho protlačování. Jo? Takže to se... Tady jenom na obrázku ukázaný vlastně ta pozice toho, když ten balon je nahoře, ta pozice toho přebírajícího, když ten balon je dole. No, přesně to se může stát, že... Je to. Teďka ty... Za mě jsou takový dva klasický, úplně nejklasičtější druhy svázání, když hrajete protlačovaný v sedmi, buď máte 3-3-2, anebo... Ještě se dělá hodně 4-3-1. Ten druhý případ ukážu, ale to je ten první případ, který většinou, když skáčeme vzadu, tak volíme ten případ. Jo. A tady jenom, co je nejdůležitější, úplně je potřeba to opravdu zdůraznit, je ta vazba mezi těma jednotlivýma hráčema. Jo. Ta vazba je naznačená tou tlustou červenou čárou. Vepředu je to vazba mezi těma dvouma hráčema, vzadu musí být svázaný tyhle hráči, poslední jsou svázaný tyhle. Jakmile tam se červená čára, tam se vazba nebude, tak celý se to úplně rozpadne a každý bude tlačit úplně někam jinam. No, to je opravdu to nejdůležitější, aby mezi těma hráčema byla takhle ta vazba postupně po těch řadách. Jo, tady je naznačený směr toho balónu, kudy ten balón jde dozadu, od toho prvního přebírajícího po pravé straně, jde dozadu. Jo, ten první, není to dej naznačený, ale docela. Ten první, ten, co přebírá, aby si ten balon okamžitě za mě, teda co je moje zkušenost a co funguje nejlíp, by si ten balon měl dát takhle na nohu. Klidně se ho může dát ještě víc na nohu, aby byl co nejlíp k dispozici tomu dalšímu člověku, který bude přebírat právě v té poslední, té třetí vlně. Jo. A naším cílem je ten balón dostat, jakmile to přebírá první přebírající, to hnedka dát úplně až na konec z toho maulu, aby jsme se mohli ten maul rozjet. Protože co je třeba brát zřetel, že člověk, který předává ten balón, nebude tlačit, nebo netlačí tak efektivně jako ten člověk, který ten balón nemá. Takže my chceme co nejrychleji ten balón dát dozadu, aby nikdo už nemusel přebírat, aby všichni se mohli soustředit jenom na to tlačení. Jo, protože když tyhle tři se budou spoluprát o ten balon, kdo ho vlastně má přebírat a budou si ho tam motat, tak všichni budou přebírat, nikdo nebude tlačit. Jo. Máme o tři hráče míň. Když se dá hnedka dozadu, můžeme hnedka tlačit. Jo. Aby se co nejrychleji dostal dozadu, tak za mě vzít ho a hnedka si ho takhle dát na to stehno a takhle hezky k dispozici pro toho dalšího. Jo, když tady přibírá další hráč z té pravé strany, tak se jenom převáže přes toho hráče, co přebíral a ten balon je k dispozici. Jo. OK. Tohle je jenom takový příklad toho, jak ta vazba může, nebo kdo kam má jít. Jo? V tomto případě skáče hráč číslo 6, 5, 7 ho zvedá. A já, co mám třeba úplně nejlepší, když se hraje protlačovaný out, tak když je jeden hráč venku, který vždycky prostě přebírá ten balón. Protože kolikrát se stává, když, nebo moje zkušenost je, když se protlačuje out v sedmi, nebo plný out a hraje se out v sedmi lidech, to znamená všech sedm stojí v jedné lajně, tak většinou se vždycky říká, když to jde na pátýho, tak to přebíráš ty, Franto, a když to jde na třetího, tak to přebíráš ty, Jirko. A většinou po dvou týdnech je v tom už zase bordel a Jirka neví, jestli na pátýho přebírá Pavel nebo na čtvrtýho Karel a do toho přijde Jindra a
protože dva týdny nebyl na tréninku. Jo, a jo, znám to, znáte to všichni a je to k zbláznění. Takže pro mě je úplně to nejjednodušší prostě dát Karla ven s osmičkou a říct, Karle, ty budeš vždycky přebírat ty a je to úplně problémy vyřešené. A to a další taková pomůcka je první, kdo je nejblíž vpravo, jde vpravo, kdo je nejblíž vlevo, jde vlevo a je to. A máte ten první blok, máte druhý blok a ty poslední, ty dva, jestli jednička bude vlevo nebo vpravo, to už víceméně nerozhoduje, protože tyhle dvě řady už máte zavázaný a všichni vědí, co mají dělat a ty poslední dva už si jenom dohodnou, kdo bude první, kdo bude vlevo, kdo bude vpravo a může se tlačit. Jo? Není to žádná věda. Takže může to být naprogramovaný a přesně si můžete naprogramovat, kdo kdy kam má jít. Z mojí zkušenosti to moc nefunguje, protože ty hráči na to tady nejsou úplně stavěný, aby někdo studoval nějaký plán. Takže pro mě je nejjednodušší prostě ty přebíráš, ty seš nejblíž pravo, jdeš pravo, ty seš nejblíž vlevo, jdeš vlevo a hotovo. Jo, problém vyřešený. Já to prostě dál. Ok, tady máme takovou ukázku, tady si ukážeme jeden protlačovaný out. Já jenom ještě se vrátím k těm outům, protože myslím, že Ouza se mě ptal, co je lepší, jestli mít vyššího skokana vzadu, vyššího zvedače vzadu nebo vepředu. A já jsem říkal, že je úplně ideální, když ten nejvyšší je vepředu, protože on ho vezme nízko a když ten vzadu je menší, tak ho prostě vyhodí. Jo? A to se právě úplně příklad, když vlastně se to vepředu zvedá Bob, zvedne hráče, zvedne ho za kolena nebo těsně nad kolenama a ten zadní hráče samozřejmě ho měl pod zadkem, ale samozřejmě ten zadek je daleko vejš, než by byl schopný tam došánout, tak ho prostě jednoduše vyhodí takhle. Jo? A ten hráč vepředu, když má právě natažený takhle ty ruce, tak je schopný toho hráče i sám ho udržet jenom tím, že ho má prostě nad sebou. Jo? Takže to je jenom takový, se vrátím k těm autům, že to vím, že jsi mě Ouře ptal, tak to se takový příklad, když se dá takhle vyhazovat, když se má vyhazovat ten hráč. A samozřejmě k tomu musíme potřeba dynamický zvednutí. Jo? To nestačí zvednout, ale to potřebujete prostě vyhodit toho hráče. Jo? To je už otázka dynamického zvednutí, to není jenom zvednutí, jo? Což tady je potřeba k tomu samozřejmě nějaká velká síla, aby měl i tu sílu v tom odrazu ten hráč, který skáče. Jo? A to tady dopad... nebezpečný. Co? Není tohle jako nebezpečný. Ne. Pokud máš důvěru v toho hráče, jak jsem říkal u těch autů, jako nejdůležitější mít důvěru v ty zvedače. A pokud máte ty důvěru v ty zvedače, tak tohle se jako nebezpečný není, protože ten zvedač musí vědět, co dělá a musí to, jo, asi není dobrý člověka, který nikdy nezvedal a neskákal, jako do něčeho takového nutit, a lidi, kteří už to znají, tak on ho dokáže bezpečně udržet v těch rukách. Jo. A tohle jsem vzadu, vím, že se na ně můžu spolehnout, že on ho bezpečně, jestli stane cokoliv, i když přepadával, tak on ho bezpečně pak chytne, a dopraví na zem. Jo. A tohle je praxe i normálně ve francouzských týmech jakoby běžná. Že? No. Já se jenom postupím dál k tomu. Já teďka tvorba toho bloku, jo. Tohle není úplně ideální, tohle zvednutí je v pohodě, jestliže chcete hrát rychlej balón a chcete ho hrát rychle ven. Jestliže chcete hrát protlačovaný, tak tohle není úplně ideální, protože u protlačovaného je ideální, když ten skokan zůstane chvíli ve vzduchu a ty lidi ho tam chvilku držej. Proč? Aby tyhle všichni ostatní měli čas se dostat na to místo a jakmile on dopadne, aby všichni najednou zapadli do toho moulu. Aby to nebylo tak, že oni dopadnou a přiběhne jeden, pak přiběhne druhý, pak třetí, pak čtvrtý. No protože jestliže se tohle stane, jestliže to budete skládat takhle postupně, tak většinou ta díra, kam on má dát tu hlavu nebo ten prostor, se většinou zavírají. Jo? A ideální je, když oni jsou nahoře, to skokana tam chvilku podržíte, tyhle mají čas se připravit, minimálně tyhle tři, a jakmile ten skokan dopadne, tak on jenom předá balon a všichni tři se svážou okamžitě a všichni tři zapadnou přesně do těch mezer, kam oni mají zapadnout. Jo? Kdyby tam nebyli včas, tak už by byl problém, že by tam nezapadli. Jo, když se koukáme teďka, tak ten přibírající je dobrý poloze,
pozici, ten vlevo, ten, co má jít v tom bílém tričku, v té druhé lajně má být vlevo, je připravený, je v dobré pozici, ale tenhle jsem vpravo tady zaspal, jo? Tam jsem pilíř, tam jsem zádu, je tady pozdě. Jo? Už by měl být připravený, už by měl být připravený hnedka vedle toho přebírající, aby hnedka se připojil. Jo? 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 Zase přebírá docela dost vysoko. OK. Další chyba je, ten pilíř si hnedka nepřevázal toho přebírajícího. Jo, tam jsem pilíř, tady tlačí úplně sám, teďka je tady sám. Kdyby byl převázaný s tím zvedajícím, tak by ten mol byl daleko, daleko stabilnější. Jo, tady jenom dobrá práce toho zadního, který ho snažili vyosit, ale on se zase dostal dopředu. Jo, a to je právě ten pilíř s tím žlutým na zádech, právě pod něho se dostali a v téhle pozici už se mu strašně bude špatně tlačit, jo, a měl by se snažit zase dostat zpátky pod ně, jo. Tak to byl takový příklad. A ukážu ještě jeden. Jo, zase. Bob tam jde docela šel na přelítnutý balon, kdyby to přelítlo, ale je tam docela pozdě, ale toho skokana tam měli daleko díl udržet. Jo? Jo, líp převázaný, balon je hnedka vzadu, fajn, super. Jo? Tady právě to, jak jsem říkal úplně na začátku, že je potřeba, aby ten člověk, co je vepředu, aby bojoval o to, aby šel tím směrem, kterým my chceme, aby šel ten mol, protože často se stává zrovna v této pozici, kdy vlastně Bob, ta osmnáctka s tím modrým, je tlačený tělem s těma lidma k autu, ale on si bojuje a teďka se vyvázal a dostal se zpátky. Jo? Kdyby on byl pasivní, tenhle ten hráč se bude do něj snažit zatlačit ho k autu, aby ten celý ten směr toho molu nešel rovně, ale šel k autu. Jo? A teďka se ho snaží zatlačit k autu, ale Bob dobře vzdoruje, dostal se přes něj a jdeme zase dopředu. Jo? Jak říkám, tam, kam jde první ten člověk, tam za ním bude pak ho následovat celý ten mol. Ukážu to ještě jednou. Dobrý převázání, super, fajn. OK. A ještě jednou se vrátím, jak jsem říkal, aby ten skokan dal ten balon hnedka nízko, protože se občas vám stane, že vám tam šahají tou rukou a chtějí vám ho vzít, tak to je právě tenhle ten případ. Jo? Tady se snaží, kdyby ten balon měl nahoře, tak tenhle ten hráč vence ho tam může vzít a může ho vytáhnout. Tím, že ho dali nízko, tak už se na něj nedostane. No, já ukážu. Tady důležitá věc, když tenhle člověk, který je tady vlevo úplně nahoře, vypadne z toho mólu a je tam víceméně k ničemu, otázka kam, jak znovu se zapojuje do té hry. Jo, mně se strašně často stává, že tenhle hráč, který vypadne nebo se někde prostě zjeví, upadne, sebere se a chce se zpátky zapojit do toho mólu, se zapojuje tím, že jde za tím hráčem, který má ten balon a snaží se od něj přebrat zase ten balon. Jo? Vytváří takového dlouhého hada, jeden přebírá. A jak jsem říkal, hráči, který přebírají, pak netlačí. Takže když on se stane tohle z toho a tenhle ten hráč bude předávat ten balon tomuhle, ten ho bude přebírat, tak všichni budou, oba dva budou přebírat, ale nikdo nebude tlačit. Jo? To je jedna věc. A druhá věc je často je praxe, že tenhle ten hráč, tenhle ten červený, to je soupeř, se budou snažit po něm vytáhnout. To znamená, že se bude se snažit rozbít tenhle blok mezi tím hráčem modrým vpravo a modrým vlevo a dostat se do toho hráče, na toho hráče teďka s tím červeným křížem. Jo, to je taková praxe. Za mě je mnohem ideálnější, aby ten hráč, který vypadl, se připojoval do toho dalšího molu tím, že jde před toho hráče, který má balon a takhle ho jakoby převázal a tuhle tu hrozbu odstraní tenhle ten hráč s tou zelenou fajfkou. Jo? Tenhle ten hráč klidně může zatlačit, vzít levou rukou toho hráče a jít před toho hráče, který má balon a postupovat dopředu. Tím, že on se dostane před toho hráče, který má balon, ne tím, že se dostane za toho hráče, který má balon a snaží se to ještě od něj přebrat.
Jo. Zase, když se to stane takhle, jak se to ukazuje, s tím druhým způsobem, tak oba tlačej, tam se pořád tlačí, tam se připojí a hnedka tlačí. Jo? Nikdo nepřebírá, on odstraní tu hrozbu tím, že se dostane před toho hráče a ten hráč je víc v bezpečí, protože má před sebou další hráč, se dostal před něj. Jo? Je to jakoby, asi složitý takhle vysvětlovat, nebo doufám, jako, že vám to je jasný a asi by to bylo lepší to vidět v praxi, ale snad aspoň takhle, aspoň to je trochu jasný. Jo, tohle je další příklad, jak jsem říkal, ty typy ty vazby můžou být 3-3-2, takový ty klasický, anebo co často bývají, jsou 4-3-2. Jo, to znamená, když tenhle ten člověk skáče, tenhle se ho zezadu zvedá, dostane se do pozice, tak člověk, který je bezprostředně za ním, se ještě přes něj převáže a tady vlastně zdvojí tu vazbu, nebo zdvojí ten blok, který normálně by tady byl ten sám hráč, ale on ho zdvojí. Takže když se skáče třeba vepředu na předního skokana, tak největší ten tlak jde vlastně na toho pravýho zvedače. Jo? A můžeme mu pomoct tím, že k němu ještě přivážeme dalšího toho hráče, který ho jakoby zdvojí a ještě zesílí ten blok vepředu. Jo? Protože jak říkám, ten blok vepředu je to nejdůležitější, jestliže se vám rozpadne ten blok vepředu, tak se vám to rozpadne celý. A vy ten blok vepředu můžete jakoby sesílet tím, že k tomu přidáte ještě toho hráče. Jo, zase dál už je to klasicky, je tam trojice, která zase musí být spolu převázána a ten balón jde tím s tím kanálem, jde vlastně k tomu poslednímu hráči. Jo. To jsou dva takový klasický auty 3-3-2 anebo 4-3-1, jo, který jsou tak nějak k vidění. To se používá v případě, že chceme víceméně tlačit rovně a udržet ten mol pohromadě. Pak jsou ještě další možnosti, jak můžeme ten si, jak řešit ten mol a tím, že vlastně vyosíme úplně ten mol. Když očekáváme tady velký tlak, tady je znázorněný tím červeným obdelníkem, velký tlak, který půjde na tyhle si první tři hráče, tak my tam víceméně můžeme nechat samotný, vzít si ten balón, ten hráč uprostřed si vezme ten balón a celá ta vazba jde úplně samostatně, okolo té trojice, okolo toho molu, který tam vznikl, jde úplně samostatně, takhle v pětici jdou okolo. Jo? To je vyosení a to se taky často používá a většinou v případě, že když ten soupeř nechce skákat a je opravdu připravený na toho našeho skokana, a jsou připravený v bloku a jsou připravený jakoby dát veškerou sílu do toho jednoho místa, tak my to můžeme obejít tak, že necháme, aby tlačili do toho místa, ale my budeme tlačit úplně jiným místem. Jo? Protože naše výhoda je ta, že my jsme ty, kteří rozhodují, kudy se bude tlačit. Jo? Ten soupeř na nás musí jenom reagovat potom. Jo? Takže my se můžeme snažit toho soupeře zmást tím, že tady vytvoříme jakoby fiktivní blok, do kterého oni můžou tlačit, ale my můžeme jít okolo úplně, úplně samostatně. Další takový vyosení můžeme udělat i z toho 4-3-1, to znamená, že tyhle dva hráči se utrhnou od těch dvou hráčů, od toho skokana a levýho zvedače a víceméně je tam nechají a sami jdou tohle s tou cestou. Jo, to je další způsob toho vyosení. Jo, že se nesnažíme potkat tlak tlakem, ale proti jejich tlaku, my prostě tomu tlaku uhnem a jdeme svojí vlastní cestou, kde ten tlak žádný není, jo, kde není žádný odpor. Myslím, že poslední to je taková, taky občas často vidět v televizi hlavně, to je vyosení, kdy tenhle ten první blok vlevo klasicky skáče, dva zvedači, jeden skokan, ale ten skokan v okamžiku, kdy dopadne, nebo ještě těsně, když dopadává, předá ten balon dalšímu hráči, vlastně čtvrtému v řadě, a ten se jenom otočí a stane se z něho jakoby fiktivní skokan. Jo? Bez toho, aby skočil, tak jenom převezme ten balon, otočí se s tím a celý ten mol se zaváže do něj. Takže úplně to samý. Ten všichni, veškerý ten tlak jde na toho prvního skokana, jenomže my
my ten jejich tlak obejdeme a vytvoříme si tady vlastně náš vlastní kanál a jdeme svojí vlastní cestou bez jakýhokoliv odporu. Jo. To se je trochu složitější na trénování, ale je to jako když se to umí, tak je to hodně, hodně efektivní. Jo, tohle jsme hráli pod Heinem Kriegem, jak tady byli ti možná bych to našel někde na videu ještě, to je docela, přesně jak říkáš, no, docela náročná věc na organizaci, ale fakt jako elegantní řešení, když se to, protože se vyhneš úplně tomu protitlaku. No. Tady je nejvíc kritická, co si tak pamatuju, nejvíc kritická ten přenos z toho prvního skokana na toho druhého, z prvního hráče na druhého. Protože opravdu to je, ten hráč první akorát dopadává a většinou do něj ještě ty protihráči bouknou, takže on nemá úplně tu stabilitu a teďka se nějak snaží předat ten balón. Jo? Ale říkám, když se to trénuje, umí se to, tak je to super, jak říkáš. To je náročná věc. No. To jo. OK, hele, za mě tak nějak všechno. Jestli máte nějaké otázky. Saša se tady rovnou ptá přesně tady k tomu poslednímu signálu nebo k tomu, k té variantě toho molu, jestli to předávají nad zádama toho třetího, nebo jak tam dochází přesně k té... Jo, nad zádama, jo, protože on už je v té pozici, on už je přesně, jde co nejníž a přes ty jeho záda mu to dají, si to jenom podají víceméně. Oni si to můžou jenom podat z ruky do ruky, jenom je tady důležitý, aby ten druhý hráč byl před tím hráčem, aby nedošlo samozřejmě k předhozu, jo, on nemůže být jakoby stáhnutý z záda, musí být před ním. Tím je to ještě náročnější, protože on ten balon musí jakoby se ještě o to víc otočit, aby ten balon převzal. Ale takhle, no. Super. No. Tak jo. Nějaké další připomínky, dotazy? Tak asi pohodě, tak super. Míro, já mám jeden dotaz. No, určitě. Jak jako je náročný tohle do těch hráčů dostat? Protože já si pamatuju, když jsme byli na přípravě jako na Švýcarsko, takže si tam vlastně klukům tyhle ty varianty molů jako odvazování ukazoval. A ono tak, jak to popisuješ, tak to jako vypadá docela jako náročně a složitě, ale potom v té praxi to jako nevypadalo, že to je úplně tak jako těžký to... se to naučit. Když jako chápu, že to je jako nároďák a že ty hráči jako jsou na nějaký úrovni, ale i tak jako vím, že tenkrát jako mi to nepřišlo, že by to pro ty hráči bylo nějak jako extrémně těžký to pochopit. Ono, jakoby ten princip na pochopení je hodně jednoduchý, ale jak říkám, jakoby v tom molu tam působí jakoby spousta sil, který a ty na ně musíš reagovat. Hráči, jakoby, čím kvalitnější ten hráč je, tím je líp na tom fyzicky, víc je zpevněný, postoj, nízký postoj, dobrý tlak, rovný záda, všechny takovéhle věci už jsou jakoby pro něj normální a pro takovéhle hráče je to víceméně mnohem jednodušší zvládnout, než hráče, který úplně v tom, jo, nemají úplně v sobě zažitý takový ty základy. Ale neřekl bych, že jakoby ani pro tyhle si hráče to nebude tak těžký zvládnout teoreticky, ani ne prakticky, ale tam strašně záleží, proti komu oni budou hrát. Jestli budou hrát proti týmu, který je na tom ještě hůř a bude jakoby víc pasivnější, tak pro ně to bude jednodušší. Ale jestli je ten tým proti něm jakoby silnější a čím větší on dělá jakoby ten protitlak, tím je složitější to všechno udělat. Jo? Když ten tým, proti kterému hraješ, je pasivní, tak ty si víceméně můžeš dělat, co chceš a je to jednoduchý. Je to jak na tréninku, jo? Protože nemáš proti sobě žádnou oporu, tak to jde všechno jednoduše. Ale v momentě, když máš proti sobě jakoby nějakou oporu, tak už to jde hůř. V momentě, když máš proti sobě jakoby opravdu dobrý tým, který jakoby je fakt silný, tak všechno jde mnohem, mnohem hůř. Jo? A je to takhle se vším. Jak když hrajete 3-2, jo, když proti slabýmu soupeři, nebo proti na tréninku slabýmu soupeři, tak každý si dělá, co chce, ale když proti něm postavíte jakoby dobrou obranu ty dva, tak je to mnohem, najednou je to všechno mnohem těžší, jo, takže takhle. To souhlasím, děkuju. Jo, pohodě.
Jiro, mě by zajímalo možná, ať doplníme, protože oni samozřejmě, že jak všechno má svoje plusy a minusy, tak proti tomu molu i existují různé druhy obrany a tak, různé reakce na to. A jedna taková nejčastější, co se dřív jakože hodně využívala, tak je takové to odstoupení nebo ta naprostá pasivita, že vlastně nebrání s tím, že se spoléhá na to, že se svážeš do molu a vlastně vznikne obstrukce, protože že mol vzniká ve chvíli, kdy tam jsou zavázaní jako i ti bránící hráči. Takže jak třeba řešíš tuhle tu situaci? Jasně, to je super, super poznámka. Právě k tomu osomu, já se vrátím, jestli vidíte zase to video, kde to, kde k tomu, k té předávce. Jo, vidíš to, Danko? Vidím, vidím, jo, super. Právě k tomuhle může dojít, až když tenhle ten hráč, který skákal, cítí, že proti němu jde nějaký tlak, tak potom on tohle to může udělat a bude vzdat ten balón. Jo? Do té doby, dokud on tenhle ten hráč s tím balónem necítí proti sobě žádný tlak, tak ten balón si prostě musí nechat. Jo? Teďka si ho pořád musí nechat a okamžiku, kdy on cítí nějaký tlak, tak ho může předat a už to není obstrukce. Jo? Může se kolikrát stát, že proti není žádný soupeř, v té situaci bych si tenhle ten balon, ať si nechá ten první a pomalu postupuju dopředu. Celý ten zavázaný mol 8 lidí, ať jde pomalu dopředu. Jo? A pořád to není obstrukce, protože ten balon má ten člověk vepředu a v okamžiku toho nárazu nebo toho kontaktu on ten balon může předat. Jo? A jenom s tím ještě mu můžou pomoct tyhle ty pilíři nebo tyhle ty zvedače, který mu řeknou nech si balon, nebo jakýkoliv signál nejsou, nebo jo, aby oni mu dali vědět, že si ten balon má nechat. Jo? Ale dobrá poznámka. Jo. Já jenom teda ještě jenom, když jsme u té obrany, tak jsou asi dva takové základní typy obrany. Jeden typ je v tom, že vy se vlastně snažíte vyhrát ten balón a v tom autu skáčete a snažíte se sebrat tomu týmu ten balón, aby oni vůbec ten balón neměli a nemohli vůbec založit ten mol. To je jeden typ. Což má svoje výhody. Výhoda je v tom, že se vám může podařit, že ten balón seberete a k tomu molu vůbec nedojde, ale je tam velká nevýhoda, že vy budete pozdě potom na té pozici proti tomu svázání toho soupeře. Jo? Takže oni se svážou a vám se může stát, že se svážete pozdě. Jestliže oni budou svázaný a ten mol už rozjedou, tak většinou se strašně špatně zastavuje potom. Jo? Jednou rozjetý mol se fakt špatně zastavuje. Jenom se ještě vrátím k tomu, když ten balón je úplně se dostane až na konec, je potřeba, aby je to úplně to stejný princip jako u toho mlejnu. Je potřeba, aby všech těch 8 lidí zatlačilo na 100% v jeden určitý okamžik, aby oni rozjeli ten mol nebo i ten mlejn a donutili toho soupeře, aby se dostal z té dobré pozice, aby si, když mluvím o mlejnu, aby si přešlápl ten pilíř nebo i ta druhá řada a jakmile se někdo přešlápne a dostane se už do toho pohybu dozadu, tak potom už jednoduchý ten dál jet jak s tím molem, tak s tím mlejnem. Ale musíte vyvinout tu první sílu, ten první metr udělat a pak veškerou tou setrvačností můžete jet dál. A co se často stává v tom molu, že tady dopadnou a tady tenhle se nalevo začne tlačit na 80%, a pak už nemůže, tak zeslábne na 50, ten vpravo začne na 80, pak na 40, jo, a tyhle síly jsou tam jakoby hodně roztažený. A je potřeba mít nějaký signál, můžete mít a jdeme, můžeme to mít vy, Škov, cokoliv můžete mít. Jo, ale na ten jeden signál musíte prostě všichni jít ještě trošku níž a všichni jednu tu chvíli zabrat všichni na 100%. A jakmile všichni zaberete na 100%, tak prostě uděláte ten krok dopředu a pak už se vám to rozjede a pak už můžete jezdit dál. Ale ten první krok je strašně důležitý, aby ten impuls šel z těch 8 lidí v jeden ten moment na 100%. Jo? Teďka jenom, když já jsem obránce, tak jsem říkal, že jeden ten způsob je, že skáčete. Nevýhoda toho je, že jste tam kolikrát pozdě na ten protitlak. Druhý způsob, jak to bránit, je, že nebudete vůbec skákat a jenom počkáte, až ten skokan dopadne, vy už jste připravený. A v okamžiku, kdy to dopadne, ten skokan, tak se snažíte právě rozbít tyhle ty červené čáry, to spojení mezi těma
mezi těma lidma, jo, mezi těma hráčima. To je úplně to nejdůležitější, co musíte udělat, hlavně tyhle si první dva hráči, nebo ty, kteří budou v protitlaku, aby rozbili tyhle si, aby rozbili to vázání. Jakmile rozbijete to vázání těch hráčů, tak máte víceméně vyhráno. Jo. Další ten způsob té obrany je, jak říkal Danko, že odstoupíte a víceméně počkáte, doufáte, že tyhle ty dva si předají ten balón a vy do nich jenom strčíte a je obstrukce. Zase nevýhoda může být v tom, když ten tým je zkušenější a ten balón si nepředá a prostě takhle v tom útvaru oni postupují na vás, což může být taky hodně pak nepříjemný, když oni dokážou se takhle svázat ještě předtím. Jo? Když se pevně svázat, tak se to taky těžko zastavuje. Co jsem ještě viděl, což je takový nepříjemný, že tyhle ty, většinou to dělá Tatra, že tyhle ty hráči odstoupí a v momentě, když oni dopadnou na zem, tyhle ty dva hráči, dejme tomu z toho druhého týmu, skládají tyhle ty lidi za nohy. Jo? Což je docela dobrý způsob. Horší je, když jim to nevyjde a vlastně toho hráče dokážete se nějak před něj dostat a pak už jdete sám v tom somolu. No. Jo, tak asi takhle. Jo, paráda. Ještě jedna věc mě právě napadla. Musel třeba požít, že už jsi prošel v podstatě jako desítky let takhle, jak se různě měnily ty pravidla tak, a poslední taková změna byla všímá si tak 3 roky zpátky, kdy vlastně je tam, že ti hráči si musí ten balón jako předat do toho zadu. Byla tohle třeba pro tebe nějaká změna, nebo byli jste zvyklí takhle pracovat, nebo jste třeba pracovali s tím, že ten první, kdo přebíral, tak to jsme proto měli takový výraz, jako že vybublal, že vlastně se pak nakonec ucítil na konci toho mólu docela dost. To se to dělalo, vím, že třeba Irové to dělali a tak, a tohle právě se těmi pravidly změnilo, tak jestli jsi taky musel třeba reagovat na tuhle změnu, nebo jestli jste byli vždycky zvyklí si to předávat? Ne, my jsme právě dělali úplně přesně to, jak jsi říkal, my jsme přesně taky vybublávali do zádu. A já právě nevím, ale, jak to jinak pojmenovat, jasný, jako, ale... Když umět. Tak ale, víme, o čem mluvíme, no. Jasně. No, ale to bylo, jakoby z mýho pohledu, to bylo úplně nejlepší způsob a vůbec nejjednodušší, který nejvíc šetřil čas čehokoliv, protože to bylo úplně na organizaci to nejlepší. A kdybych byl jenom jakoby rád, kdyby se to vrátilo, tak to bylo jakoby super. To bylo úplně nejjednodušší, protože ten člověk prostě šel sám. Jak jsem říkal, čím víc lidí přebírá ten balón, tím je to potom složitější, protože ty lidi, když se ho předávají z ruky do ruky, tak už nejsou v té dobré pozici, ale musí se různě kroutit a samozřejmě, když předávají ten balón, tak už nikdo netlačí, nebo netlačí ty lidi, co předávají, netlačí a přicházíte tak zbytečně o ty lidi. No. V okamžiku, kdy to jenom ten hráč vzal a jenom šel dozadu, všichni ostatní tlačili, jenom ho trochu uhli, aby on mohl jít dozadu, tak to bylo to nejjednodušší. No. Samozřejmě pak ten druhý způsob předávání toho balonu je o dost složitější, no. ale je to o tréninku samozřejmě. No. Souhlas. Ještě nějaká otázka nebo něco takhle mezi trenérama, trenérkama? Tak asi ne, všichni už spějí. Jsme tady poslední. Já doufám, že jsme neuspali. Ouřo, ty nespíš určitě, dojel jsi domů v pořádku? Nespím, jo, už jsem v pyžamku. Jsi doma? To dobrý. To jsme rádi, že jsi někde nenapálil. Ale díky tak. Moc, ty, Míro, jako tohle bylo fakt super zase. No, tak děkuji. Úplně mi to jako zase otevřelo oči. No, super, tak to jsem rád, já jsem někoho. Perfektní. Tak, já jenom ještě úplně taková poslední věc, kterou bychom tu mohli doplnit. Miro, jestli třeba i ty nějak máte v herním plánu, nebo jestli nějak používáte i MOL jako v otevřené hře, nebo jestli to je jenom věc, která třeba někdy vznikne, když se těm hráčům podaří udržet ten balón nahoře a aby ho nezískala obrana, aby ten MOL postupoval, tak spíš na to reagujete tak jako spontánně, nebo jestli tam máte nějakou variantu, kterou plánujete.
Moc ne, jakoby, já si pamatuju ve Francii to, co jsme měli, těch signálů docela dost, jako rozehrání, když byl rak, tak vlastně z raku vytvořit mol, to bylo docela běžná praxe, tím, že to jeden vzal, otočil se a všichni ostatní se do něho navázali, tak to se docela dost trénovalo, byla to jakoby taková praxe, ale za mě si nemyslím, že to úplně fungovalo z toho důvodu, že okolo toho raku jsou většinou lidi, kteří vám okamžitě jdou nízko a jdou vám jakoby do zóny kolem. Takže jednak je to nebezpečný a není to úplně efektivní, protože když máte dobrýho obránce proti sobě, který vám okamžitě, jakmile vezmete balón, otočíte se, tak jo, hnedka vám jde do kolem, tak celý ten mol zboří. Jo, a je to docela náročný na trénink a je to zase další čas navíc. Jo. Jestliže máme, dejme tomu v týdnu, máme dva tréninky, kolikrát zase ty lidi tam nejsou na všech tréninkách, takže zase Jirka přijde v červnu a zase neví, co se děje, teďka zahlásí se, že se bude protlačovat okolo. Tak to je pořád, ta samá pořád dokola. Takže já jsem radši mám nějaký jednodušší jakoby systém, jak rozehrát ten pomalý balon, než právě představit ten mol. Spíš říkám, je to zajímavější z toho příjmu toho výkopu, než to. A bych řekl pravdu, takže jsem to ani tady v lize moc neviděl, jakoby, že někdo by umyslně tvořil ten mol. Já taky ne, já se přiznám, že toho taky nejsem velký fanoušek, ale klidně, když dovolíte, asi to nějak zakončíme, tak tady mám jeden takový hezký jako příklad, ale omlouvám se, že trošku budu skákat zase jako na top úroveň, protože mně právě přijde super tady na těch tvojích kurzech, Miro, že právě Tomáš hezky jako učíte na míru tomu našemu prostředí. A tak, takže teďka, jestli vidíte moji plochu, jestli se to podařilo. Jo, vidíme. Jo, tak to je přímo, že je úplně největší zápas, co může být v finále mistrovství světa. A taková docela zajímavost, jak to třeba využijte, když samozřejmě přesně jak jsi říkal, je to docela náročné na to natrénovat, ale může to být zase, pokud máte třeba čas s tím týmem víc pracovat, to může být velice dobrý moment překvapení, který funguje i třeba na té nejvyšší úrovni, protože tady můžete vidět, že vlastně 56. minuta zápas je o 6 bodů, hodně se řešilo, to vlastně nakonec ten zápas rozhodl. A tady vidíte, jak vlastně nikdo vůbec nečekal. To ještě různě rozebírají, že oni vlastně tam šli po jednom určitém hráči, ale teď můžete vidět, co vlastně zahráli. Ty signály, kde vlastně ty hráči už byli takhle připravení, na to, aby se tam mohli svázat. A vidíte, jak zrovna ten hráč, kterého tam předtím ukazovali, ten Dan Kohl, ta 18. Když se podíváte, jak na to nezalaugoval, na to vlastně, že vznikl ten mol, takže, ale jak říkám, je to právě hodně o tom momentu překvapení a poměrně jako evidentní, že trestní kop, ale najednou ze stavu 15-9 je to 18-9, to znamená o dvě, jo, takže v podstatě klíčový moment v finále mistrovství světa, taková situace, která se nestává často. Já vám pak můžu tady ten rozbor poslat. Jsou takové stránky, které se právě zabývají analýzou. Mám tam i, jak to vlastně vzniklo, které týmy to dřív používaly. Třeba mají takový signál. Ty si říkal, Miro, že vy jste taky měli různé jako signály, kde se dá tohle připravit. Je to zase o tom, že se snaží toho soupeře přehrát něčím, co on vlastně nečeká. Jo? Tady vidíte krásnou pětnou, kde vlastně ten mol se sformoval úplně jinde, než ta obrana čekala a tak. Takže to je zase taková inspirace, nechci to právě úplně rozstřelit, je to zase až úplně tak knička ledovce, děláš to, mě přišlo, jo, Saša píš jenom malé je z toho dost na prášky, to se úplně nedivím, je takhle jako se to, se hráli. Ale myslím, že to se potřebuje nějaká inspirace, že ta situace se dá i nějakým způsobem využít
třeba potřebujete, být jen jako úplná improvizace, když chcete uhrát ten svůj míč, ale můžete právě toho soupeře i takovým způsobem překvapit naprosto jako v rámci pravidel. Já myslím, že jako takovou třištičku na dortu, no, než Já myslím, že je to super. Já jenom tady je blbý, že člověk musí na těch tréninkách kolikrát řešit úplný základy a nemůže se dostat jakoby, k takovým třešničkám se moc nedostane, takže to je takový. Právě. Jinak pak tady mám hezké video, které právě ukazuje ty moly Jižní Afriky, ale to vám pak taky jako můžu poslat, ale zase je to spíš, jak se pokoukat, jak se inspirovat od těch nejlepších, ale ty jsi to měl nádherně ukázané i právě v těch našich podmínkách, takže to si myslím, že zase může fungovat jako nějaká inspirace, ale ve chvíli, že když nepůjdeme v té trenéřině krok za krokem, přesně tak, jak jsi to měl rozfázované, tak se k tomu jako nikdy nemůžeme dostat. No. Ono je to asi podobné jako v těch autech, ono stejně jako v těch autech, jak jsem říkal, jako existuje stovka různých kombinací a stovka věcí, které můžete vymyslet, ale to nejdůležitější je umět ten základ a natrénovat si ten základ, jo. A ten asi protlačovaný lejny nebo auty, co jsem tady ukazoval dneska, to je jenom základ, jo. Jakoby určitě se dá o tom povídat díl a víc a víc toho rozebrat dopodrobna. Ale to je takový základ, který by ty hráči měli znát a pak můžou jako jet dál, takže nemá cenu jako předbíhat. Super. Jo, je dobré, ale zase, že ty principy, že ve chvíli, kdy ti hráči to drží, tak jsou vlastně stejné. Že to je perfektní, že vám přesnávají to vodítko, že když to vidíte i na této úrovni, tak krásně vidíte, jak vlastně ti hráči pracují jako s tím tlakem, jak bojují právě o to, jak si ukazoval, bojují o tu pozici v tom tlaku a zase je to dobré, že právě člověk se pak i třeba na ten zápas té jako to úrovně může podívat jako novýma očima, vidí, co se tam děje, o co tam jde, třeba přímo při tom molu. Paráda, tak to si myslím, že tímhle bychom to mohli zakončit, takže díky moc, Miro, a když jsem teda na začátku říkal, že mám jako velké očekávání po těch autech, tak musím říct, že se splnil, dokonce to ještě překonal. Jo, teď jsem rád. Ale super, že si doplnil ty výkopy, protože to myslím, že se hodilo, i si tohle, jako se na to podívat tady z tohohle úhlu pohledu že ty moly si měl takhle krásně krok za krokem zpracovaný, jak to perfektně vlastně završilo tady ty materiály, co máme, už máme všechny jako standardky a já pevně věřím, že příští týden bychom to měli, ještě vás budu informovat co nejdřív, tak jsem v kontaktu právě s Marťou Jágrem, abychom to dokončili vlastně celý tady ten cyklus, ještě nám chybí hra útočníků. No, takže ještě šampony si tam přidáme a to pro vás a budeme to mít komplet. No. Super. Ještě jednou díky moc. Fakt, ale s radostí, kdykoliv. Jo? Já jsem rád, že to je k užitku. Paráda. A budu se těšit na hřišti a takhle. No. Dobrý, i Saša děkuje. Pro útočníka velmi obohacující, tak jako i útokovka mám vidět, co se tam děje. Jako. Právě, musíš být přehled ovšem. Perfekt. Tak jo lidi, tak dobrou noc a jdeme spát už. Díky moc a hodně štěstí v sobotu, Miro. Děkuju taky vám. Čau. Díky, Miro, dobrou. Čau.